Tak, jsem zpátky. Zpátky a nyní jdeme do Draganového archeologického naležiště. Teda nevím, jestli to je první z těch portálů, ale prostě rozhodl jsem se, že půjdu tady. Ukaž. Tak měl by to být první, protože 10 perel to stojí. Tak jo, lezem dovnitř. Každopádně na té základní mapě po druhém prozkoumání jsem zjistil, že černé perly po pětí padají z těch velkých parchantů, z těch čtyř, jakoby, těch větších bosů. Popadají po pěti, možná teda i, ne, po deseti, ale viděl jsem prostě po pěti, jak mi teď padaly. Tudíž je lepší zabíjet jenom ty, protože za skeletony a za z těch malých černých panušů, proč to je anglicky do pytla, padají jenom... Padají jenom po jednom. Tak amforina, ty prdím, ty budeme otvírat až na nějaké lepší mapě, třeba na té mapě za 100. Tak zatím tady nic není, nějaké skeletoní rádoby, zase ty mátohy nebo co to je. Počkat, v tom případě můžu schovat esenci. Esenci mám jenom na minibusy. A tohle zrovna do kategorie... Do kategorie minibosu nepatří tady ti trapní skeletoni. Šup s tebou. Tak, kůknem první doprava. Co je vpravo, vpravo. Co to tady je? Tady je nějaký velký parchant. A že by měl nějaký damage nebo něco. To nehrozí. Každopádně... počkej, nějaké píly tu jsou. Co to je? Co to je? Kde se to tu vzalo? Tady ten bordel. Co tady ten, tyjo, člověče? Bude bojovat nebo nebude? Jako s ním nic nepadlo, jo, zase. To jděte do killa, takové. Měl bych mít tady nějaký quest nebo něco? Co to... tady nějaká... sorry, kámo, já jsem nechtěl. Jsi mohl klidně hloubat dál. Evidentně z něho nic nepadlo. Tady ještě jeden šmejt. Tak, kouknem přece tady v těchto bedínkách. Co? Taky bordel mi tady z toho padá, jo? Zase ty studi, ty, oni to fakt dali do každé té mapy. A mi to nedá, já to musím otvírat. Tyjo, to je... Meďáku, to je ukrutné, tyjo. Dobrá, co je na téhle straně? Tam byl nějaký... Takové žebracké předměty stopa. Tam byl nějaký radoby. To je fakt, to nic nepadá, čověči. Vůbec nic. Akorát mi to tady hituje. Tady tak... Já tady ještě nějaká bedna. Ty bedny nejdou ani vidět, jo. Ty jsem dostal dymíč jak prase, co to je? Tyjo, tak evidentně ty bedny a tady ty blbosti mě můžu dokonce zabít. Zase kostlivci se zbíhají ze všech stran. Tak, každopádně koukal jsem, že ale na disku mám tolik místa, že můžu natočit už jenom jedno video, což bude asi tohleto. Vzhledem k tomu, že... Jo, ať mi to tady zase... Jo, jedno video s tím, že pak to budu muset nějak zpracovávat. A tudíž... Vy neuvidíte. Nebo já můžu mezi tím sbírat ty perly debilní, jo. Co se to má sbírat? No ne, to je snad poprvé, co mi z toho sudu padlo něco dobrého. 14 temných minci, tyjo, to mi úplně vytrhne. To je drob jak prase. Ty už taky chcítní ty parchante. No nevím, tak já budu asi farmit perly, nebo možná udělám ještě jednu mapku. Tadle možná bude rychle prolezla. Nebo rychle to prolezu. Ty tady fakt ale z toho nic nepadá, co tu mám vůbec dělat? Z tady ti šmejdu. Vůbec nic nepadá. Počkej, já tu mám zachránit nějakou tu trpaslící, ne? Jako skeletony tady zbytečně asi zabít nemusím, když drobě z nich 0-0 minus, tyjo. Počkej, tady je nějaký bordel.
Zase nějaký vedoucí rádoby výkopávek. Sorry, milí. Jo, z toho parkanta vypadávají takové pilky. Aha. OK, doufám, že mě tady zabije. Dobré. To je úplně strašné, ty truhly a tady ty blbosti. Kámo, jsou, chápu, je event. Chodím event. Chodím sám, protože to jde lépe. Samý šunt. Ukaž to tady, není tak... To je zase to nějaký šulin, tyjo. Toučovky. Tyjo, strpasíkovi mi tady úplně rozšlapali, tyjo. Jestli tu nějaké prasátka nebo něco takového? Protože jako, co to je tady? To mi to tu padlo? Hlášení o vykopávka, to si strž někam, tyjo. Ne, ty sudy se prostě oba dva najednou rozbít nemůžou. Dobré, tak v první úrovni mapy je 0-0 minus nic. Já to tady smažím s moutnou esencí, jsem se zbláznil nebo co? Nemůžu takhle plýtvat. Nejsem žádný Rockefeller. Fakt plno věcí, plno blbostí, co tu člověka akorát zdržuje. Jsou dva ti parchanti? Nechci, kámo. Prstínek? Co to je 2-3? Asi mapa, nebo já nevím. Hate this. Ne, po každé straně bude smut, tyjo. O, co to tu je? Los Goblinouš. Vylepšené parohy. Goblinouš, dobrá. Zase ten debilní helemita, nebo jak se tomu říká, tyjo. O, tady je truhel. Jo, tak tohle mapa je hodně easy, tyjo. No, tak to nechci vidět ty další, tyjo. Lektvar zlosti. Ten bych ani nepotřeboval, bo zlosti mám dost, jo. Zlosti mám na rozdávání pro kouzelníky. OK, co tu máme dál? Musím brát po okraji, že jednak se mi leskne monitor a jednak tyjo, ty bedny a tyhle ty blbosti vůbec nejdu vidět. Mám fóra, že mám fóra. Tyjo, já to budu fakt probíhat, protože tady všech šmejdů mi nic nepadá. To je úplně na nic, jenom zdržovačka. Táhněte parchanti. Jo, dobře. Ještě se kouknu na tuhle stranu. Ještě tu nejsou ty bláta, protože ty mě taky štvali. Strašně pomalu lezou. Ukaž, co to je. Prdousek, tyjo. Oh! Oh, goblin mi tady vylezl. Tam kde ty sincí? Co to je šílený, co? Jak to, že hořím? Vylezl ten parchant z toho dolů, ne?
Aspoň, že to dají tímhletím. Samé super trupery temy. OK, už máme skoro tu první mapu za sebou. Což jsem teda potěšen. Je tu ještě něco? Tyjo, zás po třech to tady budu zabíjet. Kurňa, proč se mě ptá pořád někdo, jestli jdu even. Založil jsem tady klan pro prakticky low levely. Abyste se domluvali mezi sebou. A ne, pořád někdo píše mě, ano. Ano, trošku mi to vadí, ale tak. Vidíte, že prostě na odepisování moc nejsem. Oh, oh, oh. Vylepšený ochranný štít, super trooper. Ne, zase tu jdou šmejdi. O, nahrazení si vemu. Ten se dá dobře speněžit bazarníka. Je, už jsme skoro u konce, rychle. Tyjo, to by možná mohlo mít dneska i toho pavouka. A již nevím, co tam ještě je za ty úkoly. Ty už mi to zase zapálil, čověče. Jo, ještě to nejsem s trpošem, protože vím, jak ty pily mu dávají pecky. No i když trpošovi dává pecky asi ledacos. Co tady je? Zastaví ta bedna. Sud. Sud. To je fakt jenom na zdržování, ty tohleto. Tak. Další sud, OK. Rozbalíme i tenhle. O, co tu děláš, kámo? Chtěl bys mě zabít, že? Ale nemůžeš, tak si tam zůstaň. Raz, dva. Tyjo, kolik mám vůbec těch? Co to je za parchanty? To byla nějaká pastička na mě. A tihle moc teda silní nebyli. Pastička. A nebo to bylo z té bedny. Jo, to bylo asi tím, jak jsem otevřel tu bednu. Tady vyskočili ti luláni. Tyjo, no ne, se divím, nějaká modrá věc konečně. Co to je? Tam, že to je na té mapě ledacos teda. Počkat? Ještě mi to zamrazilo. Už je nějaká. Zbíráme lováky. To je fakt nekonečné tohle. To je nevypítval jsem si tady tu esenci? Že jsem si vypítval tu esenci? Ne, nevypítval, dobře. Ukáž, tady možná zase vyběhnu, ne? Já se ti parchaň. Oj, nie si ten z YouTube! Nie jsem to já! To by můj brácha. Počkat, tady musím taky skočit. Tyjo, jak to, že to tady není to? Louvy. Give me louvy. Tak. O, bedínka. O, co tu děláš, kámo? O! Kočičákovo zlato jsem dostal, co to je? Kde to je vůbec? Kočičákovo zlato. Na první pohled připadá zlato, ale potom jsem přece nepil. No, jaká blbost. No každopádně, tak to jsem rád, že jsem tu bednu teda otevřel, bo bych tady pak něco musel hledat určitě. Určitě nějaký quest item to je.
Slyším nějaký hluk, co to tu je za kravál? Helmy tě uší? Nějaký boss tu je taky, nebo takhle něco, co? Není? Není? OK. Hej, proč mám ten kostým zajíca? Jsem si pomátl, či co? Co to je? Ne, díky, kamo. Jo, ono se mi to nějak automaticky na to. OK, ten se mi vůbec nelíbí, ale takže si dáme. No, ten nejde moc vidět, takhle si dáme. OK. Tady je další gobiňouš. Tyjo, proč tady mám teďkom dva? What the fuck? Tak tady by měla být asi ta nějaká ta paromechanička, ne? Kde je? Potřebuji dát boty. Teda jestli tu vůbec něco takového bude. Au! Jaký dymíč jsem dostal. U těch skleťáků. Tak kdo ví, jestli tu bude, protože tady nějaký bordel je. Počkej, ale žádnou paro mechaničku tu nevidím. Akorát jsem sebral nějaký kočičákovo zlato. Tohle, doufám, že nejsem slepý, já nepřehlédl jsem ji někde. Ok, já to na chvilku střihnu a kouknu se co a jak. Nebo počkat, kouknu se do úkolu. Tohle je co za mapu? Draganovo archeologické naleziště. Tohle. Najdi v archeologickém kočičí zlato a přinesi je k soši černého lovce na hradě Krákor. Vyber si truhlici z disciplíny, následně se znovu ohlas u soši černého lovce na hradě Krákor. OK, tak jdem si pro odměnu, už to máme. Tak jo, jsem zpátky. Tak, odezdáme kočičácké zlato. A pak to se musím sem vrátit ještě. Tak jo, co si vyberím? Tak zkusíme tu prostřední asi, ne? Nebo tuhle. A nebo tuhle dáme. Tak první se zbavím ještě tady té havěti okolo, ať mi neštou. Tak pojď. Taky mazí do kila. Tak jdem na to. Tut. Ne, jak tu to krkavce. Čo? Mám full inventář dokonce, jo. To si děláš prdel, ne? Tak, krkavce jsme nedostali. Škoda. Ještě se vrátíme. Takže v téhle truhle jsme štěstí nenašli. Jo, a ten mi dá tři nějaké tokeny. Jo, OK. To je ten same quest. Dobrá, tak já jdu do města, za chvíličku jsem zpátky. Tak, jsem tu zpět a momentálně jdeme do žaláře v Sírné poušti. Tak, tady nás tu potřebujeme už hotových 30. Sice těch od tento tu. Mí oči na stopkách a možná najdeš jedinečný vězeňský kostým, no. Kežby. Krkavce jsem nenašel teda na tom prvním tom. Respektive jsem to ani nečetl, jestli ho tam můžu najít. Ale jako, myslím, že jo. Oči na stopkách, no to jo.
Tyjo, to je takové hardcore, tyjo, rozlehlé. Ať tu nejsou sudy. O, počkat, ten bordel mi dělá nějaký damage. What the fuck? Sulfurový. Kdo neví, co je to sulfur? Sulfur je síra. To říkám těm, co neměli ještě matiku v tom. Co to je za bordel? Já tady nechci dostat damage. Co neměli matematiku matematiku. Co neměli tu chemii, popřípadě co měli chemii a už zapomněli o co go. Co to dostávám pecky jak prase, ale. Mě zajímalo, jak tady kouzelníci můžou přežít. Co to je? Počkat, tady dostávám pecky a tady ne, ne? A jo. Takže to je prakticky taková sráčská bažina. Uf. Takže se tam musím nějak tohle, no, dostat. Asi po těch pevnostích, jak se tady koukám, tady je pevnost, tady je nějaká ta... Jestli mi tady budou trvat smradit, jo, tak... Kdy to se skočit? To rychle proletím, kouknu co a jak. No, a ty kosty si se ani nechcou zabíjet. Ale když už jsem tu, no, tak je zabiju. Chcípněte, parchanti. Tak... Co tady je, něco? Akurat, že mám fouráž. Kámo, nemám čas. Tyjo, podle mě to někteří ani nezvládnou třeba přeutíkat tady tohle. Někteří z vás, ne? Už to mi napište do komentářů, jak tady bojujete v sírném oblaku. Tady taky nic. Já si začnu otvírat ty amfory, protože... Tady. O, tady jsou nějací syčáci, nějací hadouši, škaredí. Sorry, koukni se na video. Kámo, surový kia. O, a modrá... Modrá lepka, teda modrá ta, jak se to říká, helma, no. Přesně tak se tomu říká. Tak, další mapa bude... No jasně, skeleton zase z toho vypadne. Další skeleton, jak jinak. Ten člověk se tady nestíná ani tu mapu prohlídnout, protože tady je síra. NPCčka ho tady otravujou. Když má zajít dopryč, sulfurový hlačník. Opět skeleton, tady opět ti hadouši, kteří jsou v tom... v Atlantidě, že jo? Táhněte. Oh, už jsem myslel, že to zase vypadne kostlivec, no, ale tady si jak určitě vypadne. Ty ještě to je zase celé takové... Naknedl. Čo, tíhle mi... Serou tady tíhle. Shangrai něco, tyjo. Shangrai ho tento tím. Dobré, tu další. Tyjo, jedno zabiju a připlazí se zas další. Chcípni. Rozbiju první tohle, to zase bez tak vyskočí kreteni. No, to jsem říkal. No, tyjo. Sulfur, ty taky táhni. Tyjo, tady těch sudů je. Prý oči na štopkách, to jo, tyjo, ukáž, to je dobré. To se mi celkem páčí. Tady, tady. Impozantní kůlová výzdoba. Dobré, už se blížíme tady k otazníku. A tady je nějaký jídlonož. Hlavně musím... Kurňa. Na něj dát pozor, protože nevím, co
od něho očekávat. Ale vzhledem k tomu, že to je nějaký... jo, tady mám čas dávat arenu, teď mu potřebuji akorát tady ten pokakaný event se v něm trochu hýbnout. Jo, co dává ten jídlonož? Jo, titání už taky jdou pryč. Ne, teď jsem zase vylákal dalšího. Máš jídlonož. No nic, za to asi stopnu, než ho dolatám, bo to vypadá trošku na delší dobu. No, už mu moc nechybí. Nevím, no, tady ty zrudy buď mají více HPček nebo větší defense, nevím, no. Oproti těm, no, tam vlastně ani bossové nebyli, že jo, na té předchozí mapě. Co mi s ním opadlo? Prostý hadí nějaký od tento. O, ale dává to dobrý damage. Co to je? Kliknutím vysvoboď parou mechaničku z žiláře. Tututut. Vysvobozená. Oh, už to je. Hej, čau, koti. Jdeš se mnou? Dobrý, tak si tu zůstaň. Co jinak tě nepotřebuju. Tak, jdu pohledat ten kostým. Co tady? Taky nic. A ono to padá z těch truhel, no, ale tyjo. Jsou to pěkné podělávky. Prostě mě to nebaví takhle hrát, když člověk nevidí ty odměny, že jo, které prostě dostane. Kurá, co to tu děláš? Že prostě člověk nevidí hmatatelné odměny, ke kterým může dospět za určitý počet něčeho, ale prostě takhle je to úplně na náhodu, což je úplně takové deprimující. Respektive... Co to je? Ti tu jsou zase ti šmejdi? Ne, vlastně to je ta nepročištěná strana. Dobrá, dám ještě tuhle mapu a jdu se na jízdu už. Na to nemám nervy tady. Co? Tady zase ty sudy. Sudy z nudy. Tyjo, se mi zdá, že ani ty goldy mi prostě nepřibývají, já to sbírám furt peníze, furt dokola, tyjo, ta mapa bude dlouhá, a ne, možná, že to stříhnu a udělám z toho dvě ty. Dva ty, jak se tomu říká. Dvě výdejka. Kámo, co ti to udělali? Tyjo, pomohl bych ti, bo bych ti aspoň zabil, ale... To asi nepůjde. Tyjo, tady... Kurňa. Ty vole. Co to je? To se tu zase respawnuje nebo ne, tyjo? Protože to druhou stranu jsem šel, že jo? Tak mě s tím neserou, tyjo. Nebo nešel? Jo, tohle stranu jsem přece šel, a že bych si to nevšiml? Aha, asi jsem si to nevšiml. Tak jo, oblak nehorázných. Počka, proč tu jsou ty životy? No jasné, tady jsem už byl. Ono se to všechno respawnuje, no tak to na to kašlu. Nebo počka, tady jsem asi nebyl. To už jsem zmatený z toho. Ty jsou úplně nepřehledné, ještě tady. Kýstelina po člověku stříká. Spíš by si zahrál tu Shangriu, no, tu použesencí. To by měl teda větší chuť, než tady tenhle nějaký prapodivný event. Táhni. A předpokládám, že... Jak teď budu docílat tu truhlu, tak mi taky, že mu nepadne ten kostým, takže... Můžu jít akorát do kela, tyjo. Super, 14. mímíci. To je 8. Je, zase ty. O, co to tam bylo? Za bordel. Kde to je?
To byla nějaká kůjčka taková, prapodivná. Kurá, to je dobré pohřebiště tady, tyjo, sama mrtvola. Samý napíchnutý borec. No, to nepotřebuju. To je zase trapní hadějáci. Jo, že já jsem vypotřeboval tu esenci, nebo ne? No, ne. Jo, modrou, tuhle ještě mám. O, ale pěkně, pěkně se jim modrá vrství. Tyjo, na to, jak jsem byl celkem rád za tenhle event, tak jako... Fuck, nothing special. No, jako je možná brzo na tohle mluvit, teda respektive na tohle si stěžovat, ale když jenom projíždím druhou mapu, ale... Je to škoda, no. Že prostě nejsou ty odměny nějak... Co to tady bylo? O, zakletá perla. Že ty odměny prostě nejsou stabilně, že jo. Takhle prostě člověk věděl, že za tolik a tolik, já nevím, Viskanzia nebo čeho dostane prostě odměnu a takhle to jak ta paní v mlze, nebo ve tmě. Každopádně zase to stopnu, protože tady ten halapartník, tyjo, bude trvat trošku delší dobu a bylo by to zbytečně dlouhé. Tak, už je skoro dole, trošku jsem si poodběhl, protože už mám pramálo HPček. Tak nevybuchne nebo něco? Nevybuchl, OK. Tak vezmeme zase prostý hadí náramek. Otevřu tady všechny ty debilní sudy. Super, zase skleťák tady. Zkusím ještě tyhle. A tenhle. OK. Zbíráme love. Tak a tady, co to tady je? Taky na osvobození, to je trpajzlíce. To máme všechno tady udělat? Ukaž. Jo, všechno tady to mám vysvojit. Come on, come on! Nejdeš, nejdeš, nejdeš se mnou, co? Nejdeš, nejdeš, nechoď, dobré. Dobré, nechoď. Tyjo, co bude tady? Tady bude něco velkého, určitě. Tak, stejná cesta. Dobrá, evidentně se tady... Ani. Tak... Ukáž, není tady něco po cestě, něco special. No, je to celkem zajímavá lokace, tato, hlavně co se týče toho sírového dýmu. Dobré, potion. Kuně, nemohly by ty kosty vtedy dát všechny na jednu hromadu? Okej. Tak, kouknem tady na vrch, tady většinou taky. Čekal jsem to opět. Je, ještě tyhle musím rozbít. No, jasné, taky tady je. Už se s tím zbytečně nekafral. Tak, a chtěl jsem jít navrch, že? Tak proto co dělám zase uprostředka? Protože tady tíhle mě tady furt vedou dokola a já je musím furt zabíjet a zabíjet a zabíjet. Tohle bude taky dlouhé video. Možná stejně jak to první.
Dobré, prdím na to, jdeme už tady na střed. O, tady nějaký otazník. To je respektive vykřičník, to jsem si předtím teda nevšiml snadání. Střípněte vy, hadouši, otravní. Tíhle ti lulani. Ty jak se tu dostali, kurník? Co, jak se to jmenuje? Sulfurová mrtvola. Wow. Ty, to jsou názvy. OK, zase kostlivci. OK, zase kostlivci. Tak, každopádně, jestli si všimli, tak už pomaličku docházejí slova, protože už dvě hodiny komentování, to je jakože celkem zahul. Co to tady je? Gnob za mřížemi. Tak tady se ukryl. No, bych tě tam šoupl taky za ten kater pod té nabídce, co si přinesl minule. Bych tě tam možná i nechal, tyjo. To je to, co nosíš, to je úplně shit. No nic. Tak povídej, tady Gnob potřeboval pomoct vytáhnout Gnoba z hluboké díry. Gnob být poutaný řetězy, nemoc se hýbat, zlý hadí mít klíč k řetězům. Na co mi bude tato že... Co? 100 klíčů? Pff. Víte, jsem jich zabil tak 10 těch debilních, tyjo, těch. A jen co to je, kurá. Hadoušů. Tyjo, ty jdíteš někde do pryč. Tak, co je tady? Nějaký bossík, nebo co tady bude, co myslíte? Pro jistotu? Něco se tam hnulo. Je to bosík asi. Zkamenil mě ten parchán. Jsem teďkom trošku zezmatkoval. No nic, tady to ustunuju. No ale jak vidíte, tak to bude zastrvat trošku delší dobu. Takže já... Kurá, co tam dělat tady ten parchan zas? Ty ustuny mě budou srát. No nic, tak já to asi zase stopnu na chvíličku a pak, až bude zase mít u konce s HPčkama, tak se ozvu. Zatím a... No nic, tak jsem se na toho navrchu vykašlal, protože teď jsem si uvědomil, že bych měl první osvobodit ty paromechaničky. Oni mi pak určitě zadají nějaký úkol s tím, že já ho mám zabít, takže uděláme to trošku jinak. První zkusím ty páru mechaničky, abych ho pak nemusel to blba zabít znova, protože je celkem silný. No silný, respektive. Má dost velkou odolnost. Takže první osvobodím ty páru mechaničky a pak jdu na to blba. Protože už štvát se s ním na dvakrát, to se mi fakt nechce. Oh. 10 KP. Tak, tady jsou ti jantaři zase. Tyjo, tady je. Aspoň, že nedávají to zkamenění. Počka, tu je rytíř? Co tu dělá, ty blázen? Kde jste tu vzal? Ty otáhni už taky. A to všechno na agru tady na jednu, na jedno místo.
Jo, úplně jsem zapomněl, tyjo, že nahrávám, že bych měl taky něco říkat. Jsem se trošku zamyslel totiž nad těma stoperlama a dalším postupem, taky nad tím pavoukem. Takže tyjo, mně se tady ty studi se tam mají objevují čisté jasná tady. Tak tady slyším zase hadouchy. Jasně jsou tu. Uff. Jo, tady vlastně bude další boss, co? Tyjo, no těch 100 rezávých klíčů, tyjo, to bude to bude dobrá. Dobré prcání s tím. Mám 5. Ale zase jsem třeba koukal. Dobré, stopnu to na chvíličku zas. Tak, poslední, nebo respektive předposlední Šangajovec je už skoro zabitý. Tak, super. Zase 14 nejvící. Možná se mi vrátí to, co jsem tady proto prokákal. Tak, osvobodím další párovou mechaničku. Ó, tak. Ó, tyjo, ty se zrošoupla, Gerda. Gerda se rozšoupla. Ona by mi možná i pomohla, kdyby. Ukáž sválně, jestli to bude, jestli jim pomůže. Dej mu! A pořádně mu dej, bomby mu dej, jo! Pěkně holka. Za 138? Dobré, tak ti si trošku pomůžu. Gerda, tak tu počkej a já jdu pro vaši další kamarádku. Tyjo, zase haďouch, tyjo. Takže bych tu dračí kůži potřeboval, takhle aspoň nedostávám damage a nepoškozuju mi no, nedostávám. Nepoškozuju mi prostě zbroj. Jo, jinak jsem teda, abych dopověděl to, co jsem chtěl před tím hadem. No, že jsem si všiml... Co? No, že jsem si všiml, že... Nahoře ten hlavní bosák vyvolává taky ty hadouchy. A z těch hadouchů bych to tam možná mohl nazbírat těch 100 těch klíčů, no. A to bude zase s tím dobré štvaní, tyjo. Takže nevím, no. Ale furt lepší to sbírat na vrchu, než to tady obíhat jak tady trlík, tyjo. Jo, tam bylo to kulaté, co to bylo? Kaď to letí, co to je, tyjo? To bude asi chrastí normálně. Ale vypadá to hezky. Tak, každopádně, co doufám, že mi zbýde místo na hard disku. Blížíme se k poslední té uvězněné paromechaničce. Když nevíš co by, dej tam stůl. O, tady už je celkem dost. Tak určitě, že pak jak osvobodím ty paromechaničky, tak budu muset zabít toho hlavního šulína. Už to vidím. Tak šup, tady s těma pryč s udama. Tak, blížíme se zase teda k dalšímu tomu Šanghaj něčemu. Tak, a to jsou strážce. A myslím, že ty rezavé klíče nepadají se všeho. Nebo respektive, že jsou dva druhy tady těch debilních Gordo, nebo co to je. Dobré, ten bordel už nebudu sbírat, už mi to štve akorát. Oh! Perla mi padla, super.
No nic, tady klasika. Vysmažím tady ty chanty. Dám teda zatím opět zase pauzičku. Tak za chvíličku. Tak, jsem back. Oho, ten totník už má skoro životy pryč. Svodím tu paromechaničku. A pojď, dej mu! Dej mu! Nič ho! Okej, tak ti trochu helpnu. Okej, je dole. Tak, máme další prostý náramek. Okej, udělám si trošku pořádek tady. Tohle je za jeden, tohle je za šest, takže tohle jdi dopryč. Tohle se... Kurá, jsem to latal ze 40 esencí, to není možné. Tohle pryč. Tohle pryč. Tohle sem, šunty nezbíráme. Prsten si vemem, ten se dá zpeněží dobře. Tak dobré, no ale co s tím má teďkom jako paromechaničky jsou už teda všechny venku. Co tu máme dál za questy? Jak se to jmenuje vůbec tohle debilní lokace? Žalář. Tak, po paromechaničky následně informuji Tonišu, brány v Krákor, dám mi 30 zlatých těch perel. Dragan, hadí na rámky, následně získy zdobené hadí na rámek od žalářníka Nerouna. OK. Dobré. Tak jdeme za žalářníkem. Takže já to stopnu a přesunu se tam. Tak, žalářník už pomaličku dodělává. A já asi taky, protože ten... Ty FPSka mi jebou, tyjo. Dobré, už je to v cajku. Vždycky jak z nedalání zapnu nahrávání. Dobrá, žalářník je dole. Tak ještě posledního tady to šarangaje zabiju. Tak, pozbírám ty rezavé klíče pro gnoba. Tak, super, máme to hotovo. Učtípnu ty dia. Učtípnu ty dia. Jak to, že tady... Jo, tady mám nějaký ten nárámek od ten tocký, takže to dáme místo tohle. Jo, tady je full, tak tady to šoupen. Co tu máme? Durisky Flamender. Dobrá. Co se píše teďkom v pamětích? Želář, následně Tonču, jasně. Následně se ohlas u Sochy Černého stráže na hradě Krákor. Dobré, jdem ke Krákorovi. Takže zatím. Tak, se zpátky na Krákorovci. Tak, odevzdáme to, co máme odevzdat. Což bylo... Jo... Vždycky 4 prostých hadích na rámku, jasně. Od hlavního žalářníka, vlastně se ohlas... Vyber si truhlici, OK, tak dávej, kámo. Jo, tu truhlici jsem si vybral vlastně. Tak kterou? Třeba tuhle. Tyjo, a vidím, že mi nic nepadlo, kurník. Tyjo, taky šmejd mi padl zase, tyjo. To je neuvěřitelné. A co s tím, bordelem mám jako dělat? Pryč s tím, pryč s tím. Modré věci, co s ním asi? Tím taky pryč, perla, naval. Tohle, OK. Kterou jsem otevřel, tam tu, že? A stejně v ní kůle bylo. OK, dostal jsem 30 tokenů a tohle zase repete. OK. Dobrá, ještě si se stavím za Tončou a vypnu to. Tak, zdravím tě, Tončo. Jsem zpět. Já věděl, že se na tebe mohu spolehnout. Jsi ve svém oboru skoro stejně tak dobrý, jako já v tom mém. No, nevím, co děláš ty, ale... Ještě neodcházej, potřebuji, abys mi pomohl s mým plánem na oslabení Dragana. OK. Trpasice jsou v bezpečí a to je nejdůležitější. Takhle to ale nemůžu nechat. Musíme zjistit, co Dragan v tom podivném dolu hledá. OK. Poraz v Draganově archeologickém nožišti 10 helmitů vedou... Proskoumej aforu s dračím dechem v chrámovém ruinám.
Amforu s dračím dechem v chramových ruinách? OK, takže musím zase do té stejné lokace, kde už jsem jednou byl. A ty mě neutravuj. Dobrá, tak já se s váma loučím a pak se nějak uvidíme zase. Zatím, ahoj.